Krásný večer, vážení a milí přátelé, vítejte u dalšího dílu seriálu Naši hrdinové, nebo pořadu Naši hrdinové, v němž právě si vyprávíme a čteme o generálu Ludvíku Svobodovi, inspirujeme se přitom jeho knihou Z Buzuluku do Prahy a některé pasáže z té knížky i citujeme. Dnešní příběh, a nebude to jen na dnešek, bude to na víc večerů, se týká parašutistů, kteří byli vysazeni na Kroměřížsku. A ten příběh si přečteme celý, jak tady v knížce Z Buzuluku do Prahy leží a běží, protože by nebylo vůbec vhodné, kdybychom cokoliv nebo kohokoliv, o kom je v tom příběhu zmínka, vynechali. Tak pěkný poslech a pojďme se přesunout mnoho a mnoho let zpátky do doby, kdy naši předkové úpěli pod železnou botou, pod železnou nacistickou botou, a samozřejmě německá bota to byla a žádná jiná. A kdy naši později národní hrdinové stáli na začátku své nesmírně těžké pouti. Pouti za osvobozením naší vlasti, které bylo ještě v té době hodně a hodně daleko. 10. září 1941 v noci zakroužilo nad Kroměřížskem sovětské dopravní letadlo, z něhož vyskočili 4 čeští parašutisté. Dopadli v prostoru obce Dřínova. Až na svobodníka Kasíka všichni šťastně přistáli. Kasík si nějak pochroumal nohu a zranil se v obličeji. Zakrvácený padák ledabyle skryl na místě seskoku nedaleko cesty, místo, aby ho někde bezpečně zakopal. Na místě zanechal také nějaké své věci a ostře nabitou pistoli. Četař Brauner vyhledal vysílačku, která mu byla svěřena a která byla schozena zároveň s ním, ale zvláštním padákem. Ukryl ji pod keřem v nedalekém Dřínovském parku a zahrabal opadalým listím. Pak se každý z parašutistů vydal na místo svého dočasného pobytu. Za nějaký čas si měli na smluveném místě vyzvednout další pokyny. Kasíkův neukrytý padák a pistole byly objeveny za několik dnů po seskoku. Zpráva se rozkřikla a musela být oznámena četnické stanici. Odtud putovalo hlášení služebním postupem až do úřadoven gestapa v Přerově, Olomouci a Brně. Do Dřínova přijela četnická pátračka a přes 100 příslušníků německé uniformované policie, kteří pod vedením gestapáckých komisařů zahájili rozsáhlé pátrání a vyšetřování v celém širokém okolí. Nikdo však nebyl chycen a kromě Kasíkovy výstroje a výzbroje nic dalšího nebylo objeveno. V těch dnech přišel za strojvůdcem Alojzem Žůrkem do Brna, Mlýnské ulice číslo 56, neznámý muž a předložil mu starý československý pas na jméno František Brauner. Řekl, že přináší pozdravy od svého přítele Františka Ryše, s nímž byl v československé jednotce v SSSR a s nímž seskočil u Kroměříže jako výsadkář. Strojvůdce se nejprve domníval, že jde o provokatéra. Když mu však Brauner vyprávěl podrobnosti o Ryšovi, bratru jeho ženy, uvěřil a slíbil, že žádanou pomoc poskytne. Četař Brauner potřeboval pomoc, aby provizorně ukrytou vysílačku odvezl do bezpečí. Strojvůdce Žůrek mu doporučil, aby se vrátil na místo, kam aparaturu ukryl, a aby pořídil přesný situační náčrtek místa úkrytu. Potom se prý o vysílací stanici postará.
Brauner ihned odjel do Dřínova a bez nebezpečí úkol splnil, protože v té době Kasíkův padák ještě nebyl objeven. Až k vysílačce se však neodvážil. Druhého dne opět vyhledal strojvůdce Žůrka, ukázal mu plánek ukryté vysílačky a znovu požádal o pomoc. Žůrek si vzal na 2 dny volno a odjel s Braunerem do Ivanovic, nejbližší železniční stanice u Dřínova. Stanici před Ivanovicemi přistoupili do vlaku 2 mladí chlapci, s nimiž se rodiče s pláčem loučili. Žůrek se ptal, co se jim stalo. Prý odjíždějí na nucenou práci do Německa. Pak se ještě opatrně zeptal, proč je na stanici tolik četníků a německých vojáků. Chlapci mu vysvětlili, že někdo ve vedlejší obci našel padák, že tam vyskočili nějací cizí parašutisté a že je Němci teď hledají. Alois Žůrek, který pracoval v odboji od prvních dnů okupace, ihned změnil svůj záměr a odjel s Braunerem do Přerova, kde měla být první schůzka všech 4 parašutistů. Zprávu měl mít v jednom obchodě, ale nic tam nezjistil. Proto se s Braunerem rozloučil a neprodleně odcestoval do Kroměříže ke strojvůdci Sahánkovi, který byl také zapojen do ilegální sítě. Bohdan Sahánek přislíbil, že kroměřížská skupina pomůže vysílačku odvést. Schůzka této skupiny se konala 16.9.1941 večer v Kroměříži v Divišově ulici číslo 39 u Antonína Rajta, který bydlel v domku mé rodiny. Na poradě bylo rozhodnuto, že se do Dřínova vypraví má manželka Irena v doprovodu paní Ludmily Rajtové. Navštíví řídícího učitele Detka, jehož jsem školil v kurzech pro záložní důstojníky a znal jako spolehlivého vlastence. A tak se také stalo. Řídící učitel je obě přijal velmi vlídně, poukázal však na nebezpečí, neboť v zámku byl již ubytován stíhací oddíl SS. Přesto však slíbil, že se půjde do parku ihned podívat a zjistí přesné místo, kde vysílačka leží. A po malé chvíli odešel. U správce zámku požádal o dovolení, aby si mohl v parku natrhat květiny, které zítra potřebuje na hodinu přírodopisu. Správce ochotně svolil. Vysílačka byla na svém místě, řídící však zjistil, že v parku schrabují ženy listí a že zítra budou u vysílačky. Byl tedy nejvyšší čas dopravit ji do bezpečí. Bylo dohodnuto, že ji odvezou ještě téže noci. Ženy se vrátily do Kroměříže, aby tamnější ilegální skupina projednala otázku, jak nenápadně dopravit těžkou vysílačku do našeho kroměřížského domku. Bylo rozhodnuto, aby úkol splnil četnický praporčík František Pavličík z nedalekých Ratajů, lékař doktor Dubovský a moje manželka. Dubovský a Pavličík s kroměřížskou ilegální skupinou spolupracovali. Praporčík Pavličík souhlasí, jeho uniforma pomůže odvrátit podezření. A co mudr Dubovský? Neodmítne. Byl přece už jednou na gestapu, protože podporoval rodiny zatčených. Okupanti mu pohrozili koncentračním táborem. A přece neodmítl. Nastrojili to tak. Mudr Dubovský se večer rozjel za pacienty svého obvodu a na rozcestí před Dřínovem se mu v uvozovkách porouchal automobil. Moje žena se v doprovodu praporčíka Pavličíka vydala za učitelem Detkem. Kdyby je někdo zastavil, řekli by, že jdou k Detkovi, který byl vášnivým včelařem, koupit med. Smluveným způsobem u Detků zaklepali, aby zjistili, nenastala-li změna situace.
Učitelova žena sdělila, že v Jabloňové aleji je hlídač se psem a že pár kroků od místa úkrytu vysílačky jsou ubytováni hitlerovští vojáci, kteří pátrají po parašutistech. Situace byla sice jasná, ale těžká. Žena řídícího varuje, aby k vysílačce nechodili, je to příliš nebezpečné. Bylo třeba neprodleně jednat. Praporčík Pavličík s mou ženou zahájili riskantní akci. Ve vesnici bylo ticho. Jen z oken zámku pronikalo zatemněním světlo. Gestapáci a SS-mani tedy ještě nespí. Nedá se nic dělat. Kdyby alespoň ten protivný měsíc tak nesvítil. Řídící dedek místo úkrytu dobře popsal a označil, takže podle plánku, který pořídil četař Brauner, snadno vyhledali u zdi parku místo, kde byla vysílačka s padákem ukryta. Obezřetně se ještě jednou rozhlédli a pak Pavličík za pomoci mé ženy přelezl dvoumetrovou zeď. Když dopadl na druhou stranu, ozvalo se prudké zadupání. Vzrušené nervy se nemohly hned orientovat. Co to bylo? Strážný? Ne, ten by přece způsobil poplach. Pes? Také ne, ten by štěkal. Asi zajíc nebo divoký králík. Praporčík na druhé straně zdi za malou chvíli vysílačku našel. V tom odtud zazářilo světlo kapesní svítilny. Manželka se polekala. Šeptem se ptá, co se stalo. Nic, odpověděl. Nemohu ty šňůry od stromu odmotat, a tak jsem si chtěl posvítit. Jakých neprozřetelností se může člověk v okamžiku nebezpečí dopustit? Co pak nemáte v kapse nůž? Zeptala se manželka. Vidíte, mám, úplně jsem na to zapomněl. Ozvalo se opět z parku. Za několik nekonečně dlouhých minut přehodil četnický praporčík přes zeď obrovský balík a kufr. V zápětí dopadl na cestu padák. Má žena si jej ovázala kolem pasu pod kabát, do ruky vzala kufr a Pavličík si naložil na bedra vysílačku. Jak se pod ní prohýbal. Vážila kolem 80 kilo. Dvě postavy jdou spícím Dřínovem. Nesou náklad, který mohl znamenat ztrátu života. Četník pod břemenem ani nezasténal, jen se strašně potil. Jeho nervy byly zřejmě vybičovány do krajnosti. Co kdyby potkali některou z fašistických hlídek, které v okolí obce slídili křížem krážem dnem i nocí? K rozcestí půjdou dobrých 15 minut. 15 minut nebezpečí ze všech stran. Všechno dobře dopadlo. Vysílačku a kufr ukryli do vozu doktora Dubovského a všichni tři se šťastně dostali až do Kroměřížské Divišovy ulice. Vysílací aparatura byla ještě té noci ukryta pod besídkou u nás na zahradě. Padák omotali kolem roury ústředního topení, kde přečkal celou okupaci. Třetího dne po tomto nebezpečném převozu drahocené vysílačky přijel k mé manželce parašutista Brauner v doprovodu rotmistra vládního vojska z Brna Ladislava Špidly, zkušeného radiotelegrafisty. Z našeho domu dvakrát navázali zkušební vysílání se sovětskou ústřednou. Tajnou vysílačku však museli při vysílání pečlivě ukrýt, aby nepřátelská odposlouchávací služba její zprávy nezachytila. Praporčík Pavličík přišel na výtečný nápad vysílat z četnické stanice v Ratajích, neboť tato obec ležela v hluchém prostoru kroměřížského vysílače a proto vysílačka nemohla být radiogoniometricky
zaměřena a vypátrána. Vysílání bylo tedy zajištěno dvakrát, četnickou stanicí a hluchým prostorem. A tak dvakrát týdně, kdy se vysílalo, jezdili na kolech kroměřížskými ulicemi do Ratají dva nenápadní lidé v uniformách, četnický praporčík a rotmistr vládního vojska. Vysílací aparatury měly umístěny na nosičích svých kol. Nikdo nic netušil. Po několika málo dnech byla vysílačka přemístěna do bytu člena kroměřížské ilegální skupiny učitele Emila Semeráda, jednoho ze spolupracovníků parašutistů. Jeho byt byl nedaleko četnické stanice a tam se také parašutisté po několik dní ukrývali. Když se však v okolí Ratají objevila vojenská nákladní auta s anténami a všechno nasvědčovalo tomu, že Němci po tajné vysílačce usilovně pátrají, učitel Semerád se dlouho nerozmýšlel, odvezl aparát v autě lékaře Mudr Krajného, který přijel z Kroměříže do Ratají k pacientovi, zpět do Kroměříže. Stalo se tak doslova v hodině 12. v okamžiku, kdy byla obec obklopena německými vojáky, slídícími po vysílačce a připravenými provést v Ratajích prohlídku. Teprve později, když hrozilo parašutistům a jejich pomocníkům prozrazení a zatčení, byla tajná vysílačka odvezena do Brna, kde se jí na podzim 1941 zmocnilo gestapo. Nyní poněkud odbočím a pokusím se podle archivních dokumentů gestapa vylíčit, jak německá tajná státní policie přišla na stopu skupině našich čtyř výsadkářů. Když jsem po válce tyto materiály pročítal, poznal jsem, jak různě se lidé chovali. Jedni zradili sami, dobrovolně, jen aby zachránili vlastní kůži. Jiní zradili a stali se dokonce konfidenty gestapa. Někteří mluvili teprve po donucení a někteří nezradili ani po brutálním mučení. A mezi spolupracovníky kroměřížské podzemní organizace byli i takoví hrdinové, kteří neváhali pro druhé obětovat své životy. Na takové vlastence národ nikdy nezapomene. Tady si neodpustím poznámku, že by se pan armádní generál Ludvík Svoboda asi divil, kdyby viděl, co se děje dneska. A jak někteří lidé pošlapávají odkaz a statečnost a oběti našich hrdinů. Pokračujeme. Jak vlastně začalo gestapo rozhazovat své zákeřné sítě? V Brně byl ke konci září 1941 zatčen jistý Trumpeš, jenž prý byl zemským vedoucím ilegálního národního odboje. Při výslechu na gestapu, jistě tam s ním nejednali v rukavičkách, ale proč mluvil víc, než musel? Prozradil, že vybudováním podzemního hnutí na Ostravsku pověřil tajemníka Národního souručenství v Ostravě Juštíka. Gestapákům navíc prozradil, že Juštík prý čeká na spojku z Prahy. Do Ostravy přijel z Brna kriminální komisař Taut a ostravskému kriminálnímu asistentu Wiedermertovi uložil, aby se Juštíkovi představil jako spojka z Prahy. Wiedermerta pověřil funkcí volavky proto, že byl rodilý Brňan a uměl perfektně česky. Wiedermert zatelefonoval Juštíkovi z ostravské kavárny Fénix. Ohlásil se, tady návštěva z Prahy, a vyzval ho, aby za ním přišel do Fénixu.
Jakmile Juštík opustil kancelář, byl zatčen. Když byl stírán, přiznal se a jmenoval několik svých spolupracovníků, mezi nimi i vedoucího velkoskladu tabáku Josefa Drahného, který byl shodou okolností zapojen na skupinu našich výsadkářů, neboť velkosklad předával zprávy a vzkazy. Gestapák Wiedermert použil lsti a předstíral, že Juštík nebyl zatčen kvůli své činnosti, nýbrž proto, že měl dostat od Trumpeše pokyn, aby poskytl pomoc parašutistům vysazeným na Kroměřížsku. A tak se Juštík rozhodl, že odvede pozornost gestapa stranou a doznal, že ho nějaký parašutista skutečně navštívil a že si s ním dal schůzku na ten týž den, kdy byl zatčen před nádražím ve Vítkovicích. Gestapo skutečně vypravilo Juštíka do Vítkovic a svými agenty uzavřelo celé nejbližší okolí. Parašutista však nepřišel. Odvlekli proto Juštíka zpět na gestapo a podrobili ho zostřenému výslechu. V noci po mučení se Juštík pokusil vcele spáchat sebevraždu tím, že spolikal mnoho kovových předmětů. Byl však převezen do nemocnice a podařilo se ho zachránit. Při dalším výslechu popsal osoby, s nimiž se stýkal. Jednou z nich byl jakýsi český policejní důstojník z Ostravy. Nic bližšího se na gestapu zatím nedověděli. Proto znovu předvedli k výslechu zatčeného Josefa Drahného. Ten však využil okamžiku, kdy byl ve Wiedermertově kanceláři sám a skočil z okna. Raději se zabil, než aby vyzradil celou ilegální síť. Proto gestapáci zatkli Drahného manželku. Od ní se však jméno cizího člověka, který u nich na doporučení manželova známého policejního důstojníka přespal jednu noc, nedozvěděli. Gestapo přivezlo do Ostravy zatčeného Trumpeše a ten popis neznámého kapitána protektorátní policie upřesnil. Pak už nedalo žádnou práci hledaného zatknout a s Trumpešem konfrontovat. Policejní důstojník se jmenoval Smékal. Přiznal, že k Drahnému přivedl jednoho parašutistu. Gestapáci se tvářili, jako by už o tom věděli, a tak Smékal nic nezapíral. Na otázku, kdo mu parašutistu doporučil, odpověděl, že policejní praporčík Rybníček. Jednalo se prý o nějakého Ryše. Rybníček byl ihned zatčen a zprvu všechno popřel. Smékal ho však usvědčil a navíc dodal, že druhého parašutistu Němce doporučil vedoucímu firmy Čaputa v Ostravě. Ten se pak při výslechu přiznal, že nadporučíka Němce předal do péče vedoucímu firmy Rolný. Také tento člověk byl zajištěn. Při výslechu vypověděl, že Němce doporučil jistému učiteli v Mariánských horách. Učitele však gestapo zatknout nemohlo, neboť se mu podařilo včas uprchnout. Výslechem zadržených se zjistilo, kdo je parašutista Ryš. O Františka Ryše se gestapo již jednou zajímalo. Bylo to v prvních dnech okupace, kdy ilegálně převáděl do Polska naše uprchlíky. Do rukou Himmlerových pochopů se tenkrát nedostal jen díky tomu, že odvážně seskočil z půdy na strom a unikl přes hranice. Ostravská pobočka tajné policie měla už v té době zajištěnu řadu osob, které přišly do styku s parašutisty, ale po výsadkářích jako by se slehla zem. Na stopu se jim dostali teprve lstí a také proto, že jeden z dalších zatčených nejen vyzradil, co věděl, ale dokonce se nabídl za konfidenta. Nebudu však předbíhat událostem. Podíváme se, co se dělo v Kroměříži. Má rodina byla na příchod německé policie už dávno připravena.
Poprvé k nám do bytu přišli 2. září 1939. Tehdy probíhala v Kroměříži vlna zatýkání a tak si přišli i pro mne. To jsem však byl dávno v Polsku. Naše hospodyně Filomena Vrbecká byla do všeho zasvěcena a aby se nepodřekla, učila se před zrcadlem říkat: Pán, prosím, od nás odjel do Prahy do nějakého kurzu, změnil teď povolání a na policii se odhlásil. Před zrcadlem si nacvičovala slova, pohyby rukou i výraz tváře pro očekávaný rozhovor s gestapem. Tehdy přišli 4 němečtí policejní úředníci. Filča jim krásně odříkala, čemu se naučila. Zapůsobilo to. A na otázku, kde je paní Svobodová, odpověděla tak, že je dokonale popletla. Paní odjela na návštěvu do Meziříčí. Do kterého? Velkého či Valašského? Nebo do kterého? Já prosím nic nevím, já jsem tu jen pomocnice v domácnosti. Možná, že jela do Velkého nebo Malého Meziříčí, já nevím. Gestapáci nepořídili. Došli si ještě na policejní ohlašovnu a tam zjistili, že jsem se řádně policejně odhlásil a přihlásil k pobytu v Uherském Brodu. To provedla moje manželka po mém odchodu dodatečně. A protože toto město nespadalo do působnosti přerovského gestapa, vypadl jsem z jejich evidence. Pak se po mně scháněli ještě několikrát, ale pokaždé marně. V polovině září 1941 zazvonili u nás v Divišově ulici číslo 39 gestapáci znovu. Dlouho jim nikdo nešel otevřít, protože u nás v bytě byli zrovna výsadkáři Němec, Ryš a Brauner a navíc ještě rotmistr Špidla, radiotelegrafista tajné vysílačky. Manželka běžela vyprovodit parašutisty na půdu, odkud vylezli na střechu a ukryli se za nástřežkem tak, za nadstřežkem tak, že je z ulice nebylo vidět. Bylo to ovšem nebezpečné, protože ze střechy neměli kam prchnout. Má dcera Zoe honem uklízela v kuchyni, kde bylo pro všechny 4 prostřeno k svačině. Vládního vojáka Špidlu posadila ke stolu, vzala si školní sešity a řekla mu, že bude představovat jejího domácího učitele matematiky. Konečně šli netrpělivým německým policistům otevřít. S překvapením zjistili, že nejdou k nám, nýbrž k našemu nájemníkovi, k řediteli Rajtovi. Za několik dnů tu byli nezvaní hosté znovu. Zazvonili, Zoe se šla podívat z okna. Řekla jim, maminka není doma, je ve městě na nákupu. Musela však otevřít. Maminka byla doma a měla plné ruce práce s útěkem četaře Ryše. Ten se dostal po laně k sousedům na rovnou střechu, což byl výkon hodný artisty a otevřeným oknem vnikl do pokoje. Tam se setkal se 14-letým chlapcem Josefem Dvořákem. Stručně mu vysvětlil, u Svobodů je gestapo, musel jsem uprchnout, dovedeš mlčet? Chlapec prohlásil, že ví, co je to mlčení, protože je skautem. Výborně, řekl mu Ryš. Já byl v Ostravě oblastním náčelníkem skautů. Podali si ruce a mladý Josef Dvořák o této epizodě až do konce války nikomu nic nepověděl. Ani svým rodičům. Četaře Ryše pomohl tenkrát zachránit a s ním i mou rodinu. Mezitím Zoe ukryla pod linolém dopis, s nímž se zrovna chystala má žena k praporčíku Pavličíkovi. Teprve pak šla otevřít. Manželka se schovala do komory. Ty minuty, které tam musela přečkat, byly nekonečné.
Vzpomněla si totiž, že nahoře v pokojíku parašutistů je rádio, nepřihlášené rádio. A na to byl za okupace trest smrti. Zoe šla otevřít. Co pak si přejete? Geheime Staatspolizei, představil se jeden z nich místo pozdravu. Šli rovnou k nám do bytu. Pak česky pokračoval. Váš tatínek byl důstojník, že? Kde je? Už před 2 roky nás opustil, odpověděla Zoe tak, jak to manželka obě děti naučila. Policejně se odhlásil někam do Uherského Brodu. Od té doby o sobě nedal vědět a o nás se nestará. Máte nějaké fotografie? Zoe šla pro alba a dala gestapákům vybrat. Vzali si několik mých fotografií, měli zájem hlavně o ty ve vojenském a odešli. Avšak za hodinu nebo za 2 se vrátili. To už manželka byla v uvozovkách z nákupu doma a jako vždy pro přijetí gestapáků připravena tak, aby na ně udělala dojem ubohé, opuštěné ženy. Ten, co uměl česky, začal mou ženu vyslýchat. Kde je váš muž? Co o něm víte? A tak dále. Vyprávěla jim osvědčenou legendu a dodala. Opustil ženu se 2 dětmi. Nechci o něm ani slyšet. A jestli pak víte, že nějaký podplukovník Svoboda mluvil v moskevském rozhlase? Manželka se tvářila na nejvýš překvapeně. Co by tam dělal? Odhlásil se přece do Uherského Brodu. Odhlásil, skočil jí do řeči vyčouhlý tajný, ale je za hranicemi. Za to já nemohu, začala ho řekovat manželka. Nikdy mi neřekl, co dělá. Já nevím, jestli to pochopíte, ale já a rodina jsme mu nikdy nepřirostli k srdci. A páni od gestapa na tuhle jednoduchou, ale působivou lest skočili. Tímto výslechem byla tehdy pozornost od mé rodiny odvrácena. Prozatím. 3. října 1941 v noci u našeho domku opět někdo prudce zazvonil. Můj syn Mirek se šel podívat k oknu a na ulici spatřil skupinu chlapů s osobním automobilem, zřejmě gestapo. Ihned byl u nás vyhlášen poplach. Nahoře spali parašutisté Němec a Brauner. Blesku rychle vzali své věci, se běhli na dvůr a běželi do zahrady k dřevěnému domku, u něhož byl přistaven žebřík. Po žebříku se přehoupli přes 4metrovou zeď do vedlejší květné zahrady, žebřík za sebou přetáhli a tam se někde ve tmě ukryli. Vše se odehrálo v neuvěřitelně krátké době. Všichni pracovali jako stroje. Manželka zatím v prádelně ukrývala v neckách pod špinavým prádlem vepře, kterého načerno obstarala, aby parašutisté neměli hlad. Gestapáci byli pochopitelně netrpěliví. Osvětlovali dům reflektory a stále zvonili a tloukli na vrata. V tom se ozval z našeho okna rozespalý hlas. Kdo je tam? Teprve teď si naši vzpomněli na svého 3. nocležníka parašutistu Ryše. Byl někde na poradě s ilegálními pracovníky a každou chvíli se mohl vrátit. Ale snad si všimne německého policejního auta a vytuší, že něco není v pořádku, aby gestapákům nepadl rovnou do náruče. Tentokrát šli zase k rajtům a už nejen pro nějaké informace, nýbrž provést domovní prohlídku, neboť krátce předtím ředitele rajta zatkli v jiné záležitosti. Sprostě nadávali, že jim nikdo tak dlouho nešel otevřít. Naši se vymlouvali, že všichni tvrdě spali.
Rajtův byt zpřeházeli vzhůru nohama a odešli, aniž u nás nebo v podkroví či na zahradě něco prohledávali. A teď se opět musíme podívat do kanceláří ostravského gestapa, abychom pochopili další průběh událostí. Kriminální asistent Wiedermert, jenž vyšetřoval skupinu zatčených, kteří o parašutistech něco věděli, se vydal do Waldštýnovy ulice v Mariánských horách, kde bydlila manželka parašutisty Františka Ryše. Uměl perfektně česky a znal některá fakta o činnosti ostravské podzemní skupiny a tak se vydával za ilegálního pracovníka, který dostal za úkol spojit se s Františkem Ryšem. Ryšova manželka neprozřetelně prozradila, že její muž u ní jednou v noci přespal, ale pak odešel a už o něm neslyšela. Wiedermert poděkoval a rozloučil se. Ráno byla paní Ryšová zatčena a vyslýchána právě v přítomnosti toho, kdo se u ní včera vydával za člena ilegálního hnutí. Gestapáci se pak vypravili zatknout Ryšova bratra Rudolfa, který byl zaměstnán jako skladník velkoobchodu Budoucnost. Wiedermert při svém protokolárním výslechu po válce doslova uvedl: Předvedl jsem Rudolfa Ryše do úřadu, ale při výslechu rozhodně popíral, že by se v době okupace setkal se svým bratrem, který uprchl za hranice. Ryš, aniž bylo použito zostřeného výslechu k jeho doznání, byl dodán do věznice gestapa. V nočních hodinách jsem provedl nový výslech. Po delším domlouvání Ryš prohlásil, že když zaručím ochranu jeho rodině, učiní o celé věci doznání. Jakmile jsem mu to slíbil, Ryš v pláči uvedl, že jeho bratr skutečně u něho byl, požadoval na něm potravinové lístky a potraviny. Dále ho bratr upozornil, že seskočil jako parašutista z letadla u Dřínova na Kroměřížsku současně s dalšími třemi osobami. Žádal ho, aby v případě, že se některá z těchto uvedených osob na něho obrátí, poskytl jí plnou moc. Ryš dále uvedl, že parašutisté se jmenují Němec, Brauner, Ryš a Kasík. Brauner a Němec se na něho obrátili se žádostí o potravinové lístky, v čemž jim vyhověl. Tak tímto osudovým výslechem s zbabělou zradou Rudolfa Ryše začala krize, která skončila likvidací skupiny 4 parašutistů a desítek osob, které jim ochotně pomáhali. Gestapák Wiedermert se dále přiznal. Když učinil doznání, navrhl jsem mu, aby se stal konfidentem gestapa. Měl nám pomoci vypátrat hledané parašutisty. S tímto návrhem byl Ryš srozuměn. Vedoucí úřadovny kriminální rada Benzio s tímto opatřením souhlasil. A tak byl Ryš ještě téhož dne propuštěn, takže byl zadržen pouze přes noc. Asi za 2 nebo 3 dny přišel Rudolf Ryš k Wiedermertovi a sdělil mu, že má s parašutistou Němcem smluvenou schůzku na 12. hodinu v kavárně Fénix. Ryš šel do sklepní místnosti a přisedl si k Němcovi. Wiedermert zaujal místo u protějšího stolku. Ryš dal parašutistovi potravinové lístky a pak odešel na záchod, kam se za ním gestapák vypravil. Zeptal se ho, je-li to parašutista nadporučík Němec. Zrádce přisvědčil a klidně se vrátil k člověku, kterého už definitivně vydal gestapáckým mučírnám. Němec nic netuše zaplatil a odešel. Na schodech kavárny na něj čekali 2 agenti a zatkli ho. Z protokolů ostravské služebny gestapa vyplývá. Němec se při výslechu vykázal občanskou legitimací s jiným jménem a popřel svou pravou totožnost.
Byl všemi vyslýchajícími zbyt, ale trval na své výpovědi. Teprve po zostřeném výslechu, jak uvedl Wiedmerth, se přiznal a prozradil, co všechno od doby svého přistání dělal. V té souvislosti padla pochopitelně zmínka i o mé ženě v Kroměříži. Od té chvíle byla pozorována a několikrát k ní byli vysláni provokatéři. Za dva dny po Němcově zatčení přišel na gestapo znovu jeho konfident Rudolf Frisch a oznámil, že má večer schůzku s parašutistou Braunerem. Tentokrát se měli setkat v kavárně Elektra. Braunerovo zatčení bylo provedeno obdobným způsobem jako zadržení nadporučíka Němce. Také Brauner zapíral, když však byl konfrontován s Němcem, vypovídal i on. A tak se dověděli místo pobytu třetího z parašutistů, Jana Kasíka, který se po svém zranění při výsadku léčil u svého bratra v Otrokovicích. K zatčení parašutisty Kasíka se znovu propůjčil Rudolf Frisch. V gestapáckém autu jej Wiedmerth odvezl do Otrokovic. Tam ho propustil s příkazem, aby Kasíka dopravil vlakem na důležitou schůzku do Ostravy. V Přerově na nádraží prošli gestapáci vlakem a vyhledali konfidenta Riše. Ten jim sdělil, že Kasík sedí ve vedlejším vagónu a má na sobě hnědou košili. Tak byl tedy zatčen třetí parašutista. A gestapu se podařilo získat druhého, ještě nebezpečnějšího konfidenta. Kasík pověděl všechno do posledního puntíku. Ostravští gestapáci ho chtěli ihned propustit, ale brněnská řídící úřadovna s tím nesouhlasila. Musí se prý nejprve osvědčit. Potom se uvidí, co s ním. A Kasík se skutečně osvědčil. Odjel s Wiedmerthem do Nezamyslic, kde byl můj švagr mlynářem a kde mívali parašutisté občas schůzky. Hledal pro gestapo Františka Riše, posledního a nejdůležitějšího parašutistu, neboť měl u sebe vysílací kódy. Pak se Kasík nabídl, že půjde navštívit mou ženu, aby vyzvěděl, co si o Františku Rišovi. Nevěděla nic a odkázala ho na pozdější dobu. Po této zkoušce souhlasil šéf brněnského gestapa kriminální rada Herzberger s tím, aby se Kasík stal konfidentem a aby byl propuštěn na svobodu. Dostal krycí jméno Jan a značku MO18. Měl jediný úkol – stůj co stůj přivést německou policii na stopu čtvrtého parašutisty. Po několika dnech se Kasík s gestapáky Wiedmerthem a Hintringerem vypravili znovu k nám do Kroměříže. Jeho průvodci na něho čekali v kavárně Avion. Čekali tak dlouho, až pojali podezření, že Kasík uprchl. Stalo se však něco jiného, co ostravským gestapákům zasáhlo do rozpočtu. Kasík byl v našem bytě a znovu se ptal na Františka Riše. V tom zazvonil nějaký mladík, byl to zrádce Ferdinand Čihánek z Cetechovic u Kroměříže a chtěl mluvit s paní Irenou Svobodovou. Manželka ukryla Kasíka ve sklepě a šla otevřít. Mladík začal velmi důvěrně, že přichází ze Sovětského svazu, že sloužil u pana podplukovníka, že má vyřídit pozdravy a že se má spojit s četařem Rišem. Naši tenkrát dostali zprávu, že se skupinou parašutistů není něco v pořádku, závorce. Riš, Němec a Brauner se už delší dobu neukázali a tak byli pro tento případ domluveni. Mirek odběhl na četnickou stanici za vrchním strážmistrem Sedláčkem, který patřil do kroměřížské ilegální skupiny. Náš známý četník ihned přispěchal a provokatéra, který se nechtěl z našeho bytu odporoučet, zatkl. Mladík mu důvěrně sděloval, že je
český partizán a parašutista. To bylo něco na sedláčkův mlýn. Tak ty jsi parašutista, nepřítel říše? Zeptal se provokatéra. Ten přikývl. No počkej, to tě bude stát hlavu. A jak ho odváděl, sem tam mu po cestě pořádnou vlepil. Na četnické stanici se tato podivná dvojice setkala s gestapákem Hintringerem z Ostravy, který si tam něco prověřoval. Hintringer si v uvozovkách partizána vyslechl sám. Mladík se mu přiznal, že je spolupracovníkem přerovského gestapa a že jeho šéfové na něj čekají v kavárně Avion. Všechno souhlasilo a tak byl zmlácený provokatér propuštěn. V té době manželka hovořila s kasíkem. Řekla mu, že musí utéci, neboť návštěva onoho partizána, v uvozovkách partizána, se jí zdá nanejvýš podezřelá. Doporučila mu, aby v případě, že bude zatčen, napsal do dopisu heslo, které si domluvili. Konfident kasík nehnul ani brvou. Navíc požádal, aby ho Zoe doprovodila na Hulínskou silnici a nikoli na nádraží, prý, aby ho gestapo náhodou nezahlédlo. Za pár minut po kasíkově odchodu se objevili gestapáci, šli na oko krajtům. Manželky se jakoby mimochodem zeptali, zda tu před chvílí nebyl nějaký cizí člověk. Ano, byl, odpověděla ducha přítomně. Nějaký cizí mladík vydával se za partizána a tak jsem ho nechala sebrat. To je dobře, frau Svobodová, pochvaloval si manželčino jednání chlap v koženém plášti. A žádná jiná muž tu nebyl? Ne, nebyl. Vím, co je má povinnost. To je dobře, to je dobře, frau Svobodová, poznamenal gestapák jízlivě a odešel k paní Rajtové. Gestapáci se ocitli ve slepé uličce. Nevěděli, jak by se dostali četaři Ryšovi na kobylku. Pokusili se o to rafinovanými akcemi ještě třikrát. Konfidenta kasíka poslali pátrat do Brna, kde se Ryš občas zdržoval. Ještě štěstí, že se kasíkovo jednání tak protáhlo. Jinak byla má rodina pozatýkána. Zase u nás někdo zazvonil. Manželka šla otevřít a vidí, že je to parašutista Brauner a že má rozmlácený obličej a krvavě podlité oči. Vedle něho stál nějaký chlap. Manželka ihned vytušila, kolik uhodilo. Co si přejete? Ptala se udiveně. Co se vám stalo? Nepotřebujete lékaře? Dodala starostlivě. Braunerův průvodce prohlásil. Jsem parašutista ze Sovětského svazu. A tadyhle Braunera přece znáte. Stal se nám malér. Musíme ihned mluvit s Frantou Ryšem. V tom Brauner nenápadně přimhouřil oko. To stačilo. Nepromluvil ani slovo. Nesměl. Podívejte se, já vás neznám, ani žádného Ryše neznám. Jděte odtud nebo zavolám o pomoc. A tak gestapu nevyšel ani druhý tah. Za chvíli přiběhla Zoe. Byl tu malčík? Ptala se na Braunera, kterému tak říkali. Manželka smutně přikývla. Za rohem jsem viděla gestapácké auto a ty dva jsem potkala právě, když jsem šla na klavír, říkala dcerka celá udýchaná. Co teď? Žena ji poslala ke strojvůdci Sahánkovi, jenž byl v jejich skupině zapojen, aby vyřídila, že parašutista Brauner byl zatčen, a Mirka poslala na četnickou stanici ohlásit, že u nich byli opět nějací nepřátelé říše.
Za několik dnů se u paní Rajtové objevil Rudolf Risch. Představil se a řekl, že musí bezpodmínečně mluvit se svým bratrem. Paní Rajtová zavolala mou ženu. Risch se choval nanejvýš podezřele, cize. Ani si nechtěl odložit kabát, ani si nesedl a nevzal si nic k jídlu. Zřejmě nevěděl, co všechno je o něm známo a bál se, že by mohl být otráven. Místo bratrova pobytu se ovšem nedověděl. Gestapu se ani toto lstivé opatření nevydařilo a proto mu docházela trpělivost. Domnívali se však, že je manželka přivede na Rišovu stopu a že se u ní Risch objeví. Jenom proto ji nechávali na svobodě. Právě v těchto kritických dnech se zatčenému řediteli Rajtovi podařilo z gestapáckého vězení v brněnských Kounicových kolejích propašovat moták, v němž mé ženě sděloval, že je všechno prozrazeno, aby okamžitě uprchla. Moták odvezla sestra Ludmily Rajtové Božena své sestře Marii Štěpánové, Kolegarové, spolupracovnici parašutistů a učitelce v Kvasicích a ta ho doručila Ludmile Rajtové, která bydlila v našem domě. Paní Rajtová šla s tímto vzkazem k doktoru Dubovskému. Ten jí uložil, aby mou ženu ihned vyrozuměla. Díky této zprávě a okamžitému jednání příslušníků kroměřížské ilegální organizace byla manželka s dětmi varována. Bylo to vskutku v hodině 12. Proto se rozhodla i hned uprchnout. Z domu odešel každý zvlášť, Zoe s notami na klavír, Mirek s houslemi a žena s nákupní taškou. Děti poslala napřed na železniční zastávku do Postoupek, kam za nimi přišla a odkud odjela ke svému bratrovi do Nezamyslic. Tam přenocovali a hned druhého dne odjeli do mého rodiště, do Hroznatína na Českomoravské Vysočině. První útulek jim poskytla má matka a rodina nevlastního bratra Františka Nejedlého v Hroznatíně. Asi po týdenním pobytu se manželka s rodinou Nejedlých rozloučila s tím, že odjíždí do Prahy ke svým známým. Tak to bylo domluveno. Vypravila se na cestu, ovšem za vesnicí změnila směr, obec obešla a ubytovala se u mé sestry Marie, manželky rolníka Hladkého, jenž bydlí na druhém konci vsi. Brzy se ukázalo, jak to bylo prozíravé. Tak, vážení a milí přátelé, a tady naše dnešní čtení ukončíme. A příště si vyslechnete zbytek tohoto příběhu o nesmírně statečných lidech, nejen rodiny svobodových, kteří všichni bojovali za to, abychom my jednou mohli žít. Mějte krásný večer.